Po včerejší rychlý desítce se cítím celkem v pohodě, si člověk říká, že jsem to nemohl napálit ještě víc. Ale mám z toho radost. Čau, tady Emil, čtvrtek, novej den, jdeme na to. Fakt se cítím nějak úplně speciálně čerstvej, možná to je adrenalin pořád ze včerejšího závodu. K tomu si jim dělou nerozumím, jdu pracovat. Opravdu mě nic nebolí, ale běžet dneska nepůjdu, protože už jsem fakt běžel asi 4x nebo možná i 5x v řadě. Takže nemá smysl to dál hrotit, jdu domů. Změnil jsem plány, jdu vyběhnout nohy po včerejšku, jep. Já se chci jenom vybíhat, ale ty jsou tady samý běžci. A prostě přece nemůžu běžet pomalu teď, ne. Otáčím na 4 kilometrech, tak si dám tak 7,5. To bohatě stačí tempo kolem 5,15. Ideál. Běžím v hokách a rahy 6 a po bolesti kolenou ani vidu, ani slechu. Opravdu si myslím, že to asi těma salomonama v kombinaci s mojí nějakou špatnou technikou, když jsem vyčerpanější, tak asi budu muset salomony odložit nebo je brát jenom nějaký kratší trasy, no. Nenaděláš nic. Po dlouhý době hezký večer, to jsem přece nemohl zůstat doma. Poslední 2 kilometry. To je zajímavý, ať běžím jakýmkoliv směrem, tak to je proti větru. Hotovo. Nohy nebolej, myslím, že jsem to teda nezhoršil. Oni někdy tyhle, když se vyběhnete po závodě nebo po nějakým těžším běhu, vám pomůže víc, než kdybyste jenom seděl a čuměl doma. A jaký jsou s odstupem moje pocity a hodnocení včerejšího závodu? Sice jsem se dostal jenom 4 sekundy po 40 minut, ale zároveň mi to dává hrozný prostor ke zlepšení a to je strašně dobrý k té motivaci do dalších závodů, do dalšího tréninku. Kdybych si teď zaběhnul třeba rekord na 36, tak pak už by to strašně těžko šlo posouvat. Celkově jsem skončil 24. ze 104 účastníků. To je super. Hodně mi pomohlo, jak jsem do toho závodu šel uvolněnej. Neočekával jsem od sebe žádný výkon, chtěl jsem se držet kolem 42 minut. No a tím pádem, jak jsem natáčel během závodu, snažil jsem se i fandit ostatním, který běželi kolem, tak celkově ze mě spadnul ten závodní stres. A když jsem cítil, že nějak neuvadám, tak proč to neskusit zdržet to tempo. Myslel jsem si, že prostě to udržím, dokud to půjde, a nakonec to šlo až do konce závodu. Vždycky závody, které se mi povedly, tak jsem rozbíhal pomalejc. Nejenže vám ta fyzička pak vydrží do posledních kilometrů, ale zároveň je hrozně velká psychická výhoda, když předbíháte jednoho závodníka za druhým, než když je to naopak, když se propadáte tím polem. Ještě jsem nemluvil tolik o svém tepu během závodu. Ten se pohyboval od 154 až do 180 tepům za minutu. Převážně poslední 4 kiláky už byly 187 a vejš, takže je vidět, že ten tep, když jde do tujího a jsem fakt vyčerpaný, se dostane i na tyhle vysoké hodnoty. Krásně vidět na té desíce, jak sice udržujete stejný tempo, ale zvyšujete úsilí, tím pádem se zvyšuje tep. Ale myslím si, že to úplná smrt nebyla, takže dobrý. Další věc byla, že vždycky fakt se mě zdálo, že těch 10 kiláků je strašně dlouhá trať. To se mi včera vůbec nestalo. To je podle mě největší rozdíl. A to, že jsem navýšil celkovou kilometráž mých běhů, že i ta desítka je teď v pohodě. Vyšlo i to počasí, bylo po dešti, neklouzalo mi to, nefoukal vítr, to taky napomohlo k rychlým časům. Ale samozřejmě mluvím takhle, protože se mi všechno povedlo. Kdybych v půlce závodu umřel, udělal si něco s těma kolenama, tak asi tuhle svoji zkušenost budu hodnotit jinak. Každopádně to se nestalo. Takže jsem mega spokojený, krásně jsem si zavodil, dodalo mi to další chuť do běhání. Dostat se pod 40 minut na 10 kiláků je super milník, hodně lidí na to cílí a není tak snadný se tam dostat. A věřím, že to můžu posouvat dál. Dobrou noc!